že myšlenka opener je úplně fantastická, protože naše generace na tom vlastně vyrostla. Každý předvánoční nebo vánoční čas jsme trávili na turnaji a tohle to, já si myslím, že je pro děcka něco, co si zapamatují do konce života, ať už něco dokážou nebo ne, tak ale tu památku si ponesou. Možná trošku chceme být vzorem a inspirovat ostatní kluby, aby pořádali takové turnaje. Je tady vidět radost a co mě velmi těší, je i reakce rodičů, kteří fandí oběma týmům, které jsou na ledě. Přijeli jsme z Litoměřic ze severních Čech a užíváme si to velmi. Super atmosféra a vyšlo i počasí.